Ahoj všichni, dneska bude video, co máme v své tašce, bude to tag. Pravděpodobně to bude hodně rychlej, protože tam s sebou netahám moc věcí, ale tak když, jako, ne, že bych tam měl vždycky všechno, někdy tam mám i něco navíc, když si jako potřebuji, ale tohle je tam, ale tohle je vždycky všechno, co já tam mám. Mám teda takovouhle tašku, je to taška od Louise Vuittona. Nevím úplně přesně ten její název, to je něco wild, cosi, ale určitě to seženete na stránkách, tam mají, když vám hodí, mají odkaz dolů, kde ji seženete. A má vlastně jenom takhle dvě uši, takže je to vlastně tote bag a tote bag já mám nejradši, protože mně přijde jakoby nejbezpečnější ta taška, protože máte jakoby pod ramenem nebo v ruce, takže vám málo kdo může co sebrat. A asi jdeme na to. Takže první a asi nejtěžší věc, co tu mám, je iPad. iPad mám trojku, nevím, ale má Siri, takže to bude myslím trojka. Dvojku nebo trojku, jeden z těch dvou mám. A mám teda bílej iPad. Asi nic jako moc zajímavého, co mi na něm bylo. Potom vždycky něco na čtení, třeba když jedu jakoby vlakem, protože já jezdím do školy vlakem, takže tam mám vždycky něco na čtení, tady mám zrovna L. Já už jsem skoro dočetl, takže už si musím koupit novou, která už vyšla. Potom tu mám deodorant, to je VIP Playboy, protože neobsahuje aluminium jako jeden z mála deodorantů, fakt jako nevoní, tak typicky pánsky, protože mi ty pánsky strašně smrdí. Taková nasládlejší vůně tohle, to stojí asi 100 v DMku. Potom držme se vůní, tu mám voňavku, tohle je Dolce Gabbana. Nemám teda už tam etiketu, takže vám neřeknu ani název, ale mají jakoby tady takový nažloutlá vodička v tom. A černý vršek, stojí asi 12, takže ve Fanu seženete určitě. Potom tu mám peněženku s knírkem, takové karty a tady to vám musí zajímat. Peněženka, nabíječku na iPhone a iPad, protože jsem prakticky furt tam, takže vždycky se hodí. Klíče od bytu, od tačky od mamky. A papír. Taky dobrý, proč ne? A jako poslední tu mám foťák. Mám to je Canon Xus 105. No, takže foťák. A to je vlastně ještě iPhone, ale ten mám zase vzadu. Mně se tam nechce. A pro něj asi nejdu. Mně se tam tak moc nechce. A moje nohy. Natáhnout. Tak, to je teda pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo a dejte mi vědět, jaký tašky preferujete vy, jestli nějaký jako taky tote bag, jak mám já, nebo preferujete messengery, nebo nějaký menší, na rameno, crossbody a třeba vaši oblíbenou značku, kterou máte tašky. Takže se uvidíme u nějakého dalšího videa a ahoj. Ahoj všichni, dneska bude video, bože, ne znovu. Up, down, no postcode NB. Takže, ahoj všichni, dneska bude video o tím mám bla. Ahoj všichni, dneska bude video what's. To nejde vůbec vidět. Bože. Ne, to je naopak. Tak znovu. To je teda všechno, co já mám ve své tašce. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u nějakého dalšího. Tak já doufám, že se vám video... Proč je tak těžký začít nebo skončit? Proč?
No a to by bylo teda pro dnešek všechno, je to hodně krátký, hodně, prostě bože. No a to je teda pro dnešek všechno, je to teda kratší video, takže doufám,